Na Vysočina Festu jste poprvé? Ano. Jak se vám tady líbí? Je to super. Kvůli čemu jste přijeli nejvíc? Podívat se na tu atmosféru a zažít tady, jak to vůbec funguje. Je to pěkný. A vypíchl byste nějakou kapelu nebo nějakého zpěváka, co opravdu očekává? Líbí se mi všechno. Ahoj milí přátelé, srdečně zdravím z Vysočina Festu, bylo to tady báječné, skvělý, děkujeme, že jste přišli a všichni zase. Dobrý den. Dobrý den. Já se jenom chci zeptat, jste na Vysočina Festu poprvé? Ne, už jsem byla na všech ročnících, takže po třetí letos. Můžu se zeptat, jak to srovnáváte, ty jednotlivé ročníky? Řekla bych, že je to čím dál asi lepší. Určitě si to užívám každý rok, ale letos asi nejvíc. Děkujeme. Je nějaká kapela nebo zpěvák, kvůli kterému jste dneska tady? Líbily se mi Mandraže a určitě si ráda počkám ještě na No Name. Děkujeme. Jo, není zač. Dámy, já vás zdravím na třetím ročníku Vysočina Festu. Jak se vám tady paří? Paráda, dobrý. Úplně paráda, hele. Jste tady poprvé, nebo už jste zažili nějaký předcházející ročník? Loni jsme tady byli. Já poprvé. A to je můj úplně první festiák v mém životě. Zeptám se, vy můžete porovnat ten loňský ročník s tímhletím, jak byste to porovnal? No, tak podobný, víc lidí určitě. A jinak ta kapely tak různě, my jsme se tady střídali kvůli dětem, takže já jsem to nezažila celý. Tak jako, jaký jsou teda ty dojmy z toho poprvé? Já jsem úplně nadšená, jako. Já jsem taky maminka. A já jsem úplně odfrkla. A maminky, když vás tady tak máme, doufáme, že vás zase uvidíme příští rok, ale co byste chtěli, aby se tady zlepšilo, nebo co by tady hrálo? Řekněte něco, co byste přáli tomu čtvrtému ročníku Vysočina Festu. Tak určitě pořád otevřený dětský koutek bychom chtěli. Já mám hrozně ráda Tomáše Kluse. Já bych strašně ráda Tomáše Kluse. Ale jinak já jsem byla nadšená a mě to stačí, možná i tak, jak to je. Ahoj, zdravíme všetkých fanúšikov festivalu Vysočina Fest. Boli ste úplne úžasní. Se chceme zeptat, jste na Vysočina Festu poprvé? Já jsem navštívil všechny 3 ročníky, takže pro mě to je stálice tady tohle. A co holky? Já taky. Taky, všechny 3 ročníky. Super, tím pádem můžete všichni 3 porovnat ty jednotlivé ročníky, jestli je to lepší, horší, nebo jaké to je. Mně přijde, že rok od roku to je lepší, čím dál tím víc lidí a i kapely, ale je to tady parádní. Takže holky, nemáte co dodat? Ne, řekl to všechno správně. Tak teď začnu u vás. Schválně, co je nějaká top kapela, kvůli které jste tady? Tak asi Činasky, protože oni známe nejvíc písniček a... Na co se těšíte vy? No, taky Činasky byly dobrý a hrůza. A jak skončí dnešní večer? Dnešní večer, no zakončíme ho na kontrafaktu rozhodně, no ale nejvíc se těšíme dneska na Vohnouty. Děkujeme. Ahoj, mé jméno je Aneta Langerová, já vás všechny zdravím všechny návštěvníky Vysočina Festu, nám se tady velmi dobře hrálo a moc se nám tady líbilo, byli jste skvělí, mimo jiné, a doufám, že si užíváte zbytek festivalu, protože je krásný, tak toho využijte. Mějte se hezky, ahoj. Vítám na třetím ročníku Vysočina Festu, jste tu poprvé? Letos jo. A co loni a předloni? Předloni. A vy? Já letos a loni. První ročník jsem nestihl.
Ale tím pádem oba dva můžete srovnat jeden a jeden ročník. Tak jaký je to srovnání s tím loňským, předloňským? Každý rok jinačí. Včera byl perfektní kapely. Arakaj 12, dobrý. A on je starý, že jo, už trošku, jak on to má trošku jiný. Ne, tak to, co si pamatuju, tak letos se mi to víc líbí, je to lepší. Je teda něco top, jak vy jste říkal, kvůli čemu jste tady, nebo se vám líbí ten program celkově? Ale jo, tak celkově tady jde pro lidi, že jo, ale včera vyloženě 12 Arakaj. A jste tady zblízka nebo přijíždíte z nějaké dálky? Jsme tady hlaváci. Děkujeme. Ahoj, tady je Michal Hruza, zdravím všechny návštěvníky Vysočina Festu. Čau! Čaute, tu je Igor Týmko z kapely No Name, ďakujeme za nádherný večer Českej republiky a zvlášť na Vysočine. Dlho sme tu nehrali, ale stálo to za to z našej strany určite a dúfam, že vy ste tiež radi. Do skorého videnia na Vysočine s kapelou No Name.